Maxík, já jsem potom chtěl hodit na vole plepicu, ty... Jsi safe. Ty p***o. Tak to nemyslíš vážně, vole. Lítající šestmír do prdele, vole. Kde je ten další kód? Jsem v klidu, když se na něj nedívám. Čet. Tak to je zase fakt lek! Vole, jezeďáku, ty vůbec nevíš, co to je za videohru, jinak bys takhle nemluvil, pičo, dívej se. Idiote. Co tady mám za epic, vole. To ti dělat sprdel, ty sráči! Ty vídě! A vem, oka. A jo, vole, a ona se bude dovalovat. Chat. Jsem tady vytopil. Krutě. Na sobě u sebe mám 2 lopaty. 3, protože seš tady ještě ty! Jak nějaký chrám? Jsou chobot. Píďte! Co to bylo, k***a? Co jsem tady prožil? Chat! Chat! To ne, ochu. Rozsvíť! Zůstaň tam. Kde je? Koni! Tak to je nejhorší, měl jsem zůstat doma do p***. Ty vole! Yes! Běž, jeď! Jeď! No tak to zdár. Jeď! Že tady není to. Tamhle byl nějaký lesík. Hele, Fety. Jo. Tady máš na cestu, kámo. Ty vole. Ja ešte nemám slovenské jahody, by som ti dal výborné slovenské jahody čereši, tak prídeš cez leto. Já mám tu vonku stánek. Hoší, vole, borec mě tady úplně podpořil na cestu. Takže, hele, ne, žádný bagety, hele. Ne, to jo. Se mě hodí, banán si dám, výborný, kurva. jabka, mandarinky, bez pecek, sladký, Fety. Díky, šefe, díky, čau. Ahoj, čau. Ty jsi tady o mě staraj, píč, tady je nějaký kmotr, vole. Tady sedím, mě tady obsluhujou. Smočíš si prsy v Miladě. Žádnou neznám, kámo, jinak bych to samozřejmě udělal. A jo, jasný, sorry. Ty f***o. Počkej. Promiňte, nevíte, kde je tady točená zmrzlina? Co? Točená zmrzlina. Aha, tak moc děkuju. A dala bych si taky. To bylo úplně na šrot. Čau, chlapi, ahoj. Ahoj. Cože, slyšeli jste to? Co jste povídala? Ty pizdo. Borec tady má normálně ochu. Čekuj. On má stopuje, vole, nebo co tam má napsaný, ukáž? Fety, Chorvatsko jedu. To je kokot. Počkej, vole. Já si dám Janu, vole, to jsem dlouho neměl. Co je Jana? Jo.
Ježišmarja, tak to bylo strašný. Takhle máme chodbu, no. Ty vole, ty jsi spad z hajzlu, ne? Co to bylo za ránu? Ty pičo! Postral jsem se! Takže polička nebude. No. Idiote! Drátěnko, tohle nemůžeš dělat, kámo, chuty. Prostě takovýhle schýzy. Fakt, že jo, ty vole, dement. Já jsem se pochcal, hochu, možná trochu. Jako poděkování v rámci nějakých firemních aktivit a tak dále, protože, co si budeme povídat, já jako obchodník. Cože? To si děláš piču, viděli jste to? Viděli jste to teď? Ale já už, vole, hele, víte co, někdy musíte být dominantní, ženy to mají rádi, pod krkem, za vlasy, natlačit na zeď, to budeme stejný muset být s tou bednou. My se s ní moc mazlíme, tak poslouchej mě, p***o. Teď jsem tady šéf, já, rozumíš? Tak ty se hezky otočíš, ty kundo, ty nejdeš ani otočit. Budeš držet hubu? Nejlepší k narozeninám chlapáku. Hodně nebudeš nic říkat. Zdraví a hlavně lásky. Plivneš mi do držky a pak mi dáš speciální předmět. Má kulatiny LUL zdravíčko a mír v duši. Aspoň to mi dej, fakt už! Vylil jsem si pivo do boty. Jaký je možnost, že mrknu do stolu a zbytek vole větráku z Plzně se mě vylije do boty? Ještě mě padne tady ta popelnice, co to je, vole? Ještě nezlobte se na mě, tohle je hovno. Dřív by ženy řekly, sakra, mě na veřejnosti vylezl kotníček, jsem zostuděna i celá moje rodina. A dneska, hej! Za $5 ještě mi nějak za Netflix prodám svou píču! Pojď do podcastu, chcem to vědět! What the shit? What the fucking shit? Jak to takhle žereš, to musíš vychutnávat. Hej, já jsem to tak vychutnal. Já jsem to viděl, jsem narval do huby skoro celý, to takhle nemůžeš dělat, prosím tě. To musíš po trochách vychutnávat. Pěkně, já bych si to tak dala, až mi tečou sliny zuby. V lolku, pro Ratyho? Ratyho? Ty neumíš ani psát, ty píč, ty texty. Pro Fetyho s láskou. Pojďte a grelu se, že má pěkný problém. Hodně! Mrtka. Řekněte mu, že ať to vypne, vole! Tady nejsou gigabajty pro něj už, tady může být jenom jeden plešoun, vole! Protože jsme se domluvili už dávno. Už dávno jsme se domluvili nad tím, že... Že tě nechám vyhrát! Já jsem tě nechal, vole! Víš, že jsem tě nechal! Že jsi mě psal a prosil jsi mě, Fety, já se potřebuju uchytit. Dám ti 10%. Kde je mám, vole? Je to 5 let, co jsem tě nechal vylízt na vrchol, vole! Kde je moje výpalný?